Prdele, už to teče úplně studený. Ale na mukli je to teplý dost. Ale já nejsem mukl, já jsem svazák. A je. A já jsem zas kulak. A svazáky u nás ženem. A nebudete žrát všichni, ale vojnou. Rozumíte? Jasně. A vy kefalí nedosprch. Projdu. A hele, hrabě, Štenberg už je v gala. Tady si to kvádro moc neužijete, Štenberg. Na stavbě rozhodně ne. Tam konečně vy bružousti poznáte, co to je tvrdá dělnická práce! Omyl, svobodníku. Já jsem feudál. Buržoazie je naším společným nepřítelem. Mlčte! Co toto je, soudruh vojne? Zastavit stát! Co to je? Hlaste se mi! Kotlár. Kotlár? Generál Kotlár? Nebo plukovník Kotlár? Tak se opravte, chlape! Kotlár Laco. Ukažte mu někdo, jak se má vojín správně hlásit! Třeba vy! Poslušně hlásím, že jsou vojín Batas z Ivančic. Cože, jaký poslušně hlásím? Narukoval jste do lidově demokratické armády, rozumíte? Nástup na rozcvičku! Rychle! Běhám, běhám, běhám! No tak běžím, Štefer! Jedem, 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 jedem! Šup, šup, šup! Patra, běhám! Nenosi! Jedu, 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 jedu! Běžím, běžím, běžím! Raz a dva a radostně! Raz, dva, tři, čtyři a končíme a zrpy! Raz, dva, raz! Pořádně a kvítáme! Falíne! Já vás z té simulace dostanu! Styk! Soudru, svobodníku, vojín kefalí patrně omdlel. Co to blábolíte? Vojín kefalí patrně omdlel. Salát. Tyhle umělci jsou všichni saláti. Narval bych je do myšelinky tát pneumatiky. Hajzl intelektuálský. Dopravit toho šetřovnu. Ale během! Soudruh Svobodní Galík dá poučení o dodržování vojenského tajemství. No prostě, kdybyste někde v hospodě, macháče, nebo v mýkárně a sárek, nebo v kravíně vata. Koukejte se na mě, když s váma mluvím! Vykládali, jak se jmenuje velitel vašeho družstva. Počkejte, Halík, pro začátek jeden takový nádherný příklad. To neškodí, ne? Vemte si, jsou druzí takový samopal vzor 24. Kontrolní otázka. Teď by mě zajímalo, jestli pak víte, jsou druzí, jakou má takový samopal kadenci. Nevíte, co? Pojďte se, já vám to řeknu naprosto přesně. Takový samopal vzor 24 má kadenci. Někdy ještě mnohem rychlejší. Taky to víte, ale jako kdybyste to nevěděli, že jinak politická diverze a vojenský soud. No prostě, kdybyste někde vykládali, jak se jmenuju třeba já, nebo tady soudruh poručík Troník. Četo, pojezeň! Soudruh majore, četa probíhá, jak se jmenuje soudruh Svobodník a já. Až přijdu na obikaci, tak se umyju, převlíknu, nastoupím na bojový výcvik. No a co máme dělat my? Plížením, plazením vpřed! Tak pěkně zadek k zemi, to by vám takhle nepřítel ustřelil. Tvářím se radostně, blížím se radostně, to je krása. Jasánku, radostněji, neblížím se pro smrt.
Od rána tady nikdo na nic ani nešák. Jedna parta chodí se zavřenýma očima a ta druhá chrápe u ohničku. Svobodník Halík. Svobodník Halík, takhle by to dál nešlo. Já rozumím ty vaší náročnosti, že jo? Já rozumím, že chcete ještě po směně zocelovat mužstvo bojovým výcvikem. Já rozumím, že jste pochopil slova soudruha ministra, že naši lidově demokratickou armádu nebudujeme pro srandu králíkům. To já všechno peru, Halík. Ale věc má z marxistického hlediska ještě druhou stránku. A tou je plnění pracovních povinností vojáků naší čety. Chlape, uvědomte si, že když po tom vašem výcviku budou druhý den padat na huby, že plnění plánu půjde tam, no půjde do prdele. A jak jistě víte, i my podle plnění plánu budeme brát jaký prémie? Kurva, nižší, nižší, nižší! Halík, politicky. Myslete politicky, Halík. Vojáky udělám. A rozhodně. Udělám. To mě potřebí, co? Bojový výcvik. Boje schopnost, kurva. Máš pravdu, chlapče. Dobře. Budou oni potom plnit plán? No, nebudou. Tak se napil. Ahoj. Reakcionáři vychcaný. Teda tohle řeší soudruh ministr, tak se z toho posere. A oblije. Důstojníkem z povolání jste chtěl bejt. Kurva, Halík. Služba! Svobodník Halík se k naší četě už nevrátí, protože se provinil proti řádům Československé lidové armády. Akorát se ožral, pochcel a poblil. Kdyby se takto choval každý velitel, byla by naše armáda za chvíli bez čeho, byla by bez velitelů. Tím by se ovšem oslabila naše bojeschopnost. Musíme si uvědomit, že za hranicemi číhají imperialisti, kteří očekávají naše zakolísání. A každý velitel, který si ožere držku, jim žene vodu na mlejn. Novým velitelem mužstva jmenuju desátníka Fischera. Říkám vám po dobrým, nesarte mě, soudruzi. Máte k tomu někdo něco?